My v tuto chvíli budeme číst text Božího slova, který bude takovým základem pro dnešní přemýšlení. Otevřeme text ze Starého zákona, z Izajáše, a budeme číst z 9. kapitoly. Izajášovo proroctví, tedy Izajáše 9. kapitolu, a budeme číst od 1. verše. A prosím, abychom z úcty tomuto čtenému Božímu slovu povstali. Tedy Izajáš 9. kapitola od 1. verše. Lid, který chodí v temnotě, uvidí veliké světlo. Na ty, kdo bydlí v zemi nejhlubší tmy, na ně zazáří světlo. Rozmnožil si ten národ a zvětšil si jeho radost. Radovali se před tebou, jako když mají radost ze žně, jako když jásají při dělení kořisti, protože jeho břemene i hůl na jeho ramena i žezlo jeho utlačovatele si rozdrtil jako den Midianu. Proto každá bota, která šlápne ve mřavě a plášť, který se válí v krvi, bude ke spálení jako pokrm ohně. Neboť chlapec se nám narodil, syn je nám dán, na jeho rameni spočinulo panství. Dal mu jméno, podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. Nebude konce zrůstu jeho panství a pokoje na Davidově trůnu a nad jeho královstvím, aby ho mohl upevnit a posilnit v právu a spravedlnosti od nynějška až na věky. Horlivost Hospodina zástupů to učiní. Tolik z věčního Božího slova, můžete se posadit. Já ještě v tuto chvíli poprosím mládež, aby k Boží slávě přidala jednu píseň. Prosím o službu mládeže. My jsme četli text z proroka Izajáše, té 9. kapitoly. Víte, já jsem ten text vybral záměrně, protože tento text nám právě mluví o této události, která se stala a kterou si připomínáme dnešního dne. A vlastně v našem textu vidíme jasně, kým byl narozený Pán Ježíš Kristus. A s tím pohledem i dnes chceme skrze tento text procházet. Prorok Izajáš jasně pojmenoval stav lidu, a o tom jsme, jestli si vzpomínáte, přemýšleli právě v neděli 22. na tom adventním večeru písni chval. A byl skutečně v té nejhlubší tmě, temnotě, v tom chodil, v tom žil. A my jsme si ukázali, že to je obraz hříchu, ve kterém se člověk rodí. A do této temnoty Bůh prosvítil svým světlem, kdy poslal sám Božího syna, svého syna, Pána Ježíše Krista, a on se stal tím světlem pro naše životy. A Hospodin skutečně to zaslíbil, ono ve finále Izajáš se k tomu světlu vůbec, k těm věcem, toho zaslíbení vrací i sám v textu, například Izajáš 42:16, povedu slepé cestou, kterou neznali, dám jim kráčet stezkami, které neznali, temnotu před nimi proměním ve světlo a hrbolatá místa v rovinu. Toto jsou věci, které učiním a kterých nezanechám. Izajáš 42:16. A nebo Izajáš 60. kapitola od 19. verše. Nebude tíž slunce za světlo ve dne, ani měsíc pro svou zářti nebude svítit v noci. Hospodin bude tvým věčným světlem a tvůj Bůh tvou slávou. Tvé slunce již nezapadne a tvůj měsíce neschová, protože Hospodin bude tvým věčným světlem a dny tvého smutku skončí. Úžasné zaslíbení. Naplnění v Pánu Ježíši Kristu a samozřejmě s pohledem na tu věčnost, kdy potom my samozřejmě čteme ve zjevení, že už nebude potřeba žádného slunce, toho fyzického, ani měsíce, aby nám osvěcovalo naši zemi, vůbec zemi, ne naši, ale zemi, protože Hospodin bude tím věčným světlem. A my víme, že Hospodin se nám zjevil v Pánu Ježíši Kristu, aby nám osvítil naše životy a ukázal nám cestu k sám k sobě. A pak jsme my zvláštním způsobem četli v textu o tom rozmnožení národu. Víte, to je právě potvrzení té smlouvy s Abrahamem o rozmnožení národa,
kterého bude jako písku na dně moře. My to čteme ve Starém zákoně, kdy Hospodin Abrahamovi v té době, a pak Abrahamovi, zaslíbil, že jestliže uvěří, tak ho rozmnoží jako, a bude ho jako písku na mořském břehu. A pak to všechno má samozřejmě to rozmnožení vést k radosti. Je to jako radost, my jsme četli, jako zežně, jako když se raduje lid při rozdělování kořisti. A to víme, že lid se radoval po rozdělování kořisti právě po boji. A proč? Protože právě to břemeno, ta tíha, ta hůl, která byla na jeho lidu, na ramenou jeho lidu, jeho utlačovatele, bude rozdrcena. A to je přesný obraz toho božího vysvobození z toho otroctví hříchu, otroctví, které Bůh tak jednal zvláštním způsobem. A my víme, že to otroctví skrze Starý zákon naprosto vidíme. Ať už otroctví hříchu, se kterým se člověk rodí, adamovské přirozenosti, pak to otroctví vůbec z té egyptské nadlády, z kterého Hospodin potom vyvedl lid skrze Mojžíše. Ale také vidíme to otroctví a tu hůl, to otroctví, které prožíval lid navzdory všem těm neposlušnostem, kdy Bůh je prověřoval skrz asýrské, potom babylonské zajetí. A určitě právě Hospodin poukázal na ten duchovní stav, kterým se každý z nás lidí rodí, jak jsem říkal, v tom hříchu, to vysvobození, kdy člověk je vysvobozen z otroctví hříchu jako takového. Věřím, že i dnešní den, který si připomínáme narození Pána Ježíše Krista, má v našem životě přinášet tu radost. Tak to i andělům bylo zvěstováno. Přináším vám velkou radost, ne tu pozemskou radost, ale tu zjevenou radost Pánu Ježíši Kristu. Kdy zjistujeme vám radost, protože, a u nás by to mělo být při uvědomění si, že z nás bylo sňato břemeno a jeho otroctví hříchu, by nás mělo vést k té radosti, která nekončí, která je radost Pánu. Víte, a to není radost proto, že jsme si to nějakým způsobem svého způsobu života zasloužili, že by Bůh přišel a sňal naše břemeno z toho, ty jsi dobrý člověk, ty si to nezasloužíš. Ne, dokonce jsme nebyli těmi, kteří by to dosáhli nějakým způsobem s vlastním úsilím. My si musíme uvědomit, že to byla pouze projevená Boží milost. Na základě jeho rozhodnutí právě v Kristu Ježíši, Pánu Ježíši Kristu. A proto jsme četli, že je dán a darován, že se narodil, a my víme, že se narodil chlapec. Prorok Izajáš prorokoval přesně, že se narodí syn, že bude dáno dítě. A tak se jí stalo. A skrze toto proroctví, tento text, víme, že to všechno ukazovalo na samotného Pána Ježíše Krista. Proto víme, že na jeho rameni spočinul panství, veškerá vláda. Proto když mluvíme o Pánu Ježíši Kristu, tak mluvíme o něm ne pouze o nějakém pouze pánu, ale mluvíme o něm jako o pánu pánů. Pán pánů. Jinými slovy, jsou pánové a my víme. Máme, můžeme říct, pana prezidenta, pana učitele, já nevím, jsou pánové. Možná vysoko postavení. Ale Pán Ježíš Kristus je pánem pánů a králem králů. Nakonec my to čteme i ve zjevení, kdy 19. kapitola 16. verš, na plášti na svém boku má napsáno jméno, a o kom to je? O Pánu Ježíši Kristu, král králů a pán pánu. A my víme, že pán pánu, Pán Ježíš Kristus, jednou bude královat. Celé královat. A právě v tom 5. verši máme tu úžasnou zvěst a ten úžasný výčet těch vlastností, můžeme říct, popisu, charakteru, kým vlastně sám Pán Ježíš Kristus, ten očekávaný chlapec, čím bude. Tady je zdůrazněno samozřejmě jeho lidství, když je mluveno, že dítě se vám narodí, chlapec bude dán, tak jasně ukázáno, bude to také člověk. Člověk z masa a kostí, stejně jako ty a já. A my víme, že Pán Ježíš Kristus nám byl ve všem podobný. Ve všem, kromě hříchu. Ale také tady máme potom takové ty čtyři, můžeme říct, tituly, odkazující se na božství Pána Ježíše Krista.
A tak jenom v krátkosti chci projít těmito čtyřmi vlastnostmi, které jsou vždycky spojené s dvou věcí, nebo s, jakože to není jedno slovíčko, ale je to vždycky spojením dvou věcí, které jasně charakterizují a ukazují, kým narozený Pán Ježíš Kristus v proroctví měl být, a také víme, že on také byl. Tedy ta první věc je, že Pán Ježíš Kristus v tom titulu byl podivuhodný rádce. To znamená, že Pán Ježíš Kristus vykonával, a můžeme říct, je to proroctví, že bude vykonávat svůj úřad s nadpřirozenou moudrostí. Slovo podivuhodný vyjadřuje jeho osobu a jeho dílo. Jinými slovy, že bude jednat podivuhodně. A výraz rádce poukazuje na jeho moudrost při jeho vládnutí vůbec. Když se zahledíme samozřejmě do písma, tak my na mnoha místech čteme o tom, že i lidé měli určitou moudrost od Boha a měli moudrost takovým způsobem, že dokázali poradit. Až skoro bychom řekli, jak to Boží slovo říká, že to bylo, že když se někoho doptával, a teď myslím na konkrétní osobu, my si to přečteme, jeden muž, tak to bylo skoro jako kdyby se doptával samotného Boha. My čteme právě v Samuelovi 16:23, kdy například Achitofel byl jeden z mužů, který vykonával svůj úřad s takovouto nadpřirozenou moudrostí. 2. Samuela 16:23, tam čteme, že rada, kterou dal Achitofel, byla v oněch dnech, jako když se někdo doptává na Boží slovo. Tak byla vážená každá Achitofelova rada, jak Davidem, tak i Abšalonem. A víte, my potom, kdybyste, a možná známe ten kontext jenom v krátkosti, on v té moudrosti jim pomáhal, dával rady, víte, ale moc špatně skončil, protože když Abšalon, který násilím chtěl převzít tu vládu svého otce Davida, a David potom uprchl z Jeruzaléma, tak prostě Božím přičiněním Abšalon nedal na radu Achitofela, ale naopak na radu Hušaje, a byl to Boží záměr zvláštním způsobem. A přestože tento muž měl tu moudrost, tu dokázal poradit, skončil velice špatně. My tam čteme o něm, že šel a oběsil se. A přestože měl tu moudrost, že? A další muž, který o něm také čteme, o té moudrosti, a to by možná věděli i děti z besídky, kdo měl moudrost, která se možná nedá srovnat s jinou moudrostí člověka, a máme mnoho i textů, věřím, v Božím slově, které jsou zapsaná, můžeme říct, jím samotným, moudrost koho? Šalomounova. Šalomounova, ne šala, ale Šalomounova. Přesně tak, moudrost, kterou měl. A víme, že to byla moudrost od Boha, od Hospodina. My čteme právě v jednom případě, právě budu číst potom ten text 1. královské 3. kapitole 28. A věřím, že to známe, je to právě při jednom sporu dvou žen, které měly děti, a jedna z nich zalehla to své dítě a potom vzala té druhé to dítě a tvrdila, že to je její. My najednou víme, že Šalomoun mudře rozhodl jako král, když řekl, rozsekněte to živé dítě ve dví a dejte polovinu jedné a druhé polovinu druhé. A ta matka, která viděla, že to je její dítě, tak řekla, radši ať si to vezme celé dítě, ta druhá žena, i když to není její, ale aby nezabili moje dítě. A my tam čteme potom 1. královské 3.28, když celý Izrael uslyšel o rozsudku, který král vynesl, báli se krále, protože viděli, že v něm je Boží moudrost k vykonávání práva. Bůh dával mnohým lidem tuto moudrost, rozumnost, ale potom v Novém zákoně čteme, ale o co více byla ta moudrost zjevená v samotném Pánu Ježíši Kristu, jako v tom podivuhodném rádci, kdy najednou přišel Pán Ježíš Kristus. On také přijde po druhé a bude také tím podivuhodným rádcem. A samozřejmě my už samozřejmě v těch textech Nového zákona, když tady byl Pán Ježíš Kristus poprvé, a my se k tomu můžeme vracet v evangeliích, kdy najednou čteme ty texty Božího slova ve všech čtyřech evangeliích, najednou čteme o mnohých situacích, ve kterých se sám Pán Ježíš Kristus nacházel,
A nevím, kdyby nás se někdo takovou otázku zeptal, jak bychom my reagovali? Měli bychom moudrost? Možná bychom v některých věcech naprosto klopítali. Možná bychom řekli, já kapituluji, já nemám na to odpověď, jako co mám odpovědět. Už jenom té otázky. Zmíním dvě. Je dovoleno dávat daň císaři? Dneska bychom řekli, to je boží spravedlnost, nebo lidé ve světě říkají, to jediné, co musíme, je platit daně a zemřít. To se vztahuje na všechny. A co pán Ježíš říká? Co je tedy císařovo? Odevzdejte císaři, protože na té minci byl císařův obličej. Ale co je boží, to dejte Bohu. Jednoduchá otázka, jednoduchá odpověď. A nebo otázka, je vůbec vzkříšení? A byly tam pochybnosti některých, že? Saduceové. Když byla jedna žena, vzala si 7 mužů a každý z nich zemřel, čí bude tato žena po vzkříšení? Je vůbec nějaké vzkříšení? Neznáte písma, ani moc boží. Při vzkříšení se totiž lidé nežení ani nevdávají, ale jsou jako boží anděle v nebi. Vždyť proto pán Ježíš říká, Bůh je Bohem živých, je Bohem Abrahamových, Izákovi, Jakobovi. On není Bohem mrtvých. Tedy je a bude vzkříšení. Kdyby nebylo vzkříšení, tak by nebyl ani Kristus vzkříšen. Jednoduchá otázka, možná bychom se zarazili, nemám odpověď, ale tady vidíme Pán Ježíš Kristus je tím podivuhodným rádcem a víme z Božího slova, že dokonce podivuhodně reagoval mnohdy, ani bychom nečekali, jakým způsobem ta reakce, ta odpověď byla, jako bychom řekli, úplně mimo, ale on šel vždycky ke kořenu, k srdci a zasahoval to, co měl říct. Ta druhá věc, kterou vidíme, že je dokonce ten titul, je pojmenován jako mocný Bůh. Pán Ježíš Kristus byl Božím synem a přesto můžeme říct, také v proroctví je jasně ukázáno, bude mocným Bohem. Tady je přesně slovo o tom, že ten, kdo se narodí, tak bude skutečně mocný Bůh. V podstatě všemocný, svrchovaný vládce. Přesto my víme, že je jediný Bůh stvořitel, přesto Bůh sám se nám dal poznat právě skrze svého syna vtělení Pána Ježíše Krista. A my už víme v tom proroctví Izajáše dokonce 7. kapitole, že v tom 14. verši se mluví o narození Pána Ježíše Krista, kdy čteme, hle, Pana otěhotní a porodí syna a daj mu jméno Immanuel, což v překladu znamená Bůh s námi. Vtělení Boha. A Pán Ježíš Kristus, tedy Immanuel, byl s námi. My to dokonce čteme i po tom Novém zákoně, kdy to potvrzuje Pán Ježíš Kristus, právě Matouši na začátku, že se to naplnilo, Bůh s námi, že se narodil Immanuel. Ale i na konci to čteme, 28. kapitola, 20. verš, co říká Pán Ježíš Kristus při tom velkém poslání? A hle, já jsem s vámi. Kdo? Bůh s námi. Já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Immanuel, já jsem s vámi. To neznamená, že když fyzicky odešel, už není s námi. Já jsem s vámi, Immanuel, Bůh s námi. Ten, který je s námi až do skonání tohoto věku. Proto můžeme číst i v Novém zákoně ty mocné skutky boží, které potvrzují božství Pána Ježíše Krista. My čteme různé texty, například u Marka 2. kapitoly, kdy například přinášeli ochrnutého ty 4 přátelé k Pánu Ježíši Kristu a nemohli se tam pro velký zástup dostat, tak ho spouštěli ze střechy, rozebrali to, spustili ho. A my tam čteme, Pán Ježíš Kristus, když viděl víru tohoto muže chromého, tak co mu říká? Ta první věc, která tam čteme, synu tvé hříchy jsou odpuštěny. A pak pochopitelně tam seděli učitelé zákona a pak čteme tu reakci, jak uvažovali ve svých srdcích. A Pán Ježíš Kristus, tam potom čteme, proč takhle oni si kladli, proč takhle mluví, jak může, vlastně rouhá se, tento muž před námi se rouhá. Tam čteme potom v Evangeliu Marka 2. kapitole, kdo je mocen odpouštět hříchy, neli jediný Bůh. Oni to v podstatě pochopili správně, kdo jiný než sám Bůh může odpustit hříchy člověka. A Pán Ježíš Kristus to učinil. A proto právě, protože co je jednodušší říct, odpouští se ti hříchy, anebo horší je říct stan, běž a choď. Nikdy byste nedokázali asi potvrdit, že jsou hříchy odpuštěné.
je to jednodušší říct staň, nebo takhle, je jednodušší říct, tvé hříchy jsou ti odpuštěny, protože to nikdo nedokáže vnitřně, jestli jsou skutečně ti odpuštěny. Těžší je potom říct staň a choď, protože tam to potom bylo vidět. Ale přesně tak se to naplnilo. Jestliže Pán Ježíš říká, tvé hříchy jsou ti odpuštěny, a pak řekne, staň, vezmi si ležisko, na čem si ležel a choď, a to druhé se stalo, tak to pochopitelně se stalo i to první. A oni to správně pochopili. Kdo jiný může odpouštět hříchy? Jedině Bůh. A Pán Ježíš Kristus byl Bohem. Nebo jsme můžeme taky číst v Janově evangeliu, 5. kapitole, kdy tam čteme od 17. verše, Ježíš jim však odpověděl, můj otec až dosud pracuje, i já pracuji, protože ho Židé ještě více usilovali zabít, že nejen rušil sobotu, ale také Boha nazval svým vlastním otcem a činil se tak rovným Bohu. Oni to opět pochopili správně. Pán Ježíš Kristus se činil rovný Bohu. On byl, i když my víme, na určitý čas byl níže postavený, protože se Bůh stal člověkem. Ponížil se, pokořil se. A potom nakonec my krásně vidíme to vyjádření i samotného nevěřícího Tomáše, který se setkává se vzkříšením samotným Pánem Ježíšem Kristem. Jak k němu přistupuje Pán Ježíš Kristus a co vyjadřuje sám Tomáš, Jan 20. kapitola, 28. verš, jak oslovuje Pána Ježíše Krista? Můj Pán a můj Bůh. Víte, kdyby nebyl Pán Ježíš Kristus Bohem, popravdě Tomáš by se rouhal. A my potom i v Izajáši dokonce čteme v prorocích, kdy Hospodin říká, svou slávu nikomu nedám, nepodstoupím, modlám. Jinak by se Tomáš rouhal, kdyby Pán Ježíš Kristus nebyl Bohem. Ale naopak Tomáš tímto jasně vyjadřoval tím, kým byl Pán Ježíš Kristus. Byl mocným Bohem. A vidíme tu moc, kdy na mnoha místech byla utišená bouře a tak dále. Dokázal nejenom odpouštět hříchy, ale dokonce i přírodu a všechny ostatní věci řídit. Ta třetí věc, kterou jsme tady četli, že Pán Ježíš Kristus, ten, to dítě, které se narodí, bude věčný otec. Je to zvláštní, že? Možná my jsme si říkali, tak počkej, otec a nebo syn? Otec není syn, syn není otec. Musíme si to ujasnit, ale věřím, že tady je obraz na to, že očekávání Mesiáš sice bude synem Božím, to víme, ale také bude navěky otcem svému lidu. A právě jako, proto jako Davidovský král bude svůj lid soucitně s nimi jednat jako správný otec v tom obrazu, který stejně jako otec určitě pečuje o své dítě a také samozřejmě kázní jako otec, který vychovává své děti. Není to, jak se říká lidově, co chcárna. A mnozí otcové víme, co to znamená. Víte, co to znamená, věřím, při vychovávání dětí, kdy nemůžete říct, dělej si, co chceš. Není možné. A proto my tam čteme i v Izajáši například 40. kapitola, 11. verš, bude pást své stádo jako pastýř. Svou paží schromáždí jehňata. V náručí je ponese, březí povede pomalu. Stejně jako otec má soucit se svými syny a slitovává se, tak to vidíme u samotného Pána Ježíše Krista. I když byl synem, přesto je nazván, že bude otec, který bude soucitný, který bude vychovávat a který bude také kárat. A my to vidíme v Evangelii, že Pán Ježíš Kristus skutečně takto jednal. A další věc, která je, že otec koho, čeho? Věčnosti. A my víme, že sám Pán Ježíš Kristus je také zdrojem věčnosti. On je věčný sám v sobě a můžeme říct, zároveň přináší věčný život těm, kteří věří a můžeme říct ještě o této doby milosti, uvěří v Pána Ježíše Krista. Dává věčný život. Ta čtvrtá věc, kterou čteme, tedy ta poslední z těch čtyř, že bude kníže pokoje. Sar Shalom, pokoj. Tímto titulem je popsána jeho vláda, která bude mít za následek trvalý mír mezi národy do konce světa.
Pán Ježíš Kristus je ten, kdo konečně přinese svým druhým příchodem mír tomuto zmírajícímu světu. A my to potom samozřejmě čteme i v proroku Izajáše, kdy čteme třeba Izajáš 2.4 a bude soudit mezi těmi národy a domlouvat mnohým lidem. I překují se meče na vradlice a svá kopí ve vinařské nože. Národ proti národu nepozvedne meč a už se nebudou učit boji. A potom samozřejmě čteme i na jiných místech ty texty. Že dokonce kdo bude, dokáže potom strčit ruku do díry bazilišky a tak dále. A zároveň víte, když je, jestli je knížem pokoje a my očekáváme, že jednou bude v tisíciletém království vládnout Pán Ježíš Kristus jako kníže. Zároveň v tomto vládnutí jako kníže pokoje můžeme vidět ten odkaz na nový zákon, kdy Pán Ježíš Kristus sám řekl Janovi 14. kapitole, věřím, že to také známe od 27. verše, pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jak dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a není bázlivé. Slyšeli jste, že jsem vám řekl, odcházím a přijdu k vám. Kdybyste mě milovali, zaradovali byste se, že jdu k otci, neboť otec je větší než já. Řekl jsem vám to nyní, dříve, než se to stane, abyste uvěřili, až se to stane. Úžasná věc. A ten pokoj, víte, to není ten pokoj, který si myslíme, dej mi pokoj, že? Ale to je ten pokoj, který nemá svět a nemůže mít nikdy ten svět. To je ten pokoj, který přichází do života, do srdce člověka, až ve chvíli, kdy odezdá svůj život Pánu Ježíši Kristu, kdy jsou mu smyty a obmyty jeho hříchy krví Pána Ježíše Krista. Pokoj, který je pramenící z toho, že můj vztah vůči Bohu je v postavení smíření. Že za mé hříchy bylo zaplaceno. To je pokoj, který nemá svět, protože lidé žijou v nepokoji a musí prožívat nepokoj v srdci, protože si musí uvědomit, kolik věcí, kolik tíhy, hříchu mám ve svém životě a nemůžu to nějak řešit. Když si myslím, někdo řekne, to není, neexistuje, to je ten nepokoj, který je ve světě. Ale my máme tu milost, že skrze Pána Ježíše Krista je nám dán ten pokoj, to smíření s Bohem Otcem, že i kdybych teď zemřel, jdu k Otci, ke svému Bohu Otci. Pokoj, který nemá svět. A ta poslední věc, kterou tady vidíme, my jsme pak samozřejmě četli v 5. verši, že nebude konce zrůstu jeho panství, ale také nakonec jeho ten pokoj bude a bude na Davidově trůnu, nad jeho královstvím, dokonce aby ho mohl upevnit a posílit právo a spravedlnosti od nynějška až na věky. To je právě věčné Davidovo království. Víte, něco podstatě podobného my čteme právě u Lukáše v 1. kapitole, kde čteme, kdy Bohem poslaný anděl Gabriel mluví o očekávaném synu matce Marii, kdy tam čteme, a ten bude velký, to proroctví o Pánu Ježíši Kristu, bude nazván synem Nejvyššího a Pán Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Navěky bude královat nad domem Jákobovým a jeho království nebude konce. To se opětovně vzpomíná stejná věc. Tedy Pán Ježíš Kristus byl právoplatným dědicem Davidova trůnu a také zdědil zaslíbená daná skrze Davidovskou smlouvu. My to potom čteme v 2. Samuelově 7. kapitole, kde Hospodin posílá proroka Nátana, aby mu prorokoval, a my tam čteme 2. Samuela 7. kapitola, a se naplní tvé dny, Nátan říká Davidovi, a ulehneš se svými otci, dám po tobě povstat tvému potomku, který vyjde z tvých beder a upevním jeho království. On postaví dům pro mé jméno a upevním jeho království na věky. Já budu jeho otcem a on bude mým synem. Když bude činit zlo, budu ho kárat lidskou holí a ranami lidských synů. Mé milosrdenství však od něj neodstoupí, jako jsem je odňal od Saula, kterého jsem před tebou odstranil. Trvalý bude tvůj dům i tvé království na věky před tebou, i tvůj trůn bude na věky pevně stát. Víte, možná tím letmým pohledem to vypadá, že prorok Nátan mluví o synu Davidova, králi Šalomounovi. Ale nakonec my víme, že jsou samozřejmě některé odkazy na jeho syna,
ale nakonec je to také odkaz na samotného Pána Ježíše Krista, který skutečně upevnil královský trůn svou vládou, svým královstvím, protože vláda krále Šalomouna nebyla věčná. Pak víme, že se to rozdělilo království na severní a zbytek. Nebylo to věčné království. Proto my čteme, že je to odkaz na samotného Pána Ježíše Krista, kdy potom v Matouši 1.1 čteme rodokmen Ježíše Krista, syna Davidova, syna Abrahamova. Jak je to úžasné, že se to všechno naplnilo a ještě bude naplňovat, kdy usedne na trůn a bude vládnout, až Pán Ježíš Kristus přijde podruhé. A víte, nejúžasnější na tom celkově je, jak jsme to četli právě v závěru toho 6. verše. Jak se to všechno uskuteční? Četli jsme tam, horlivost Hospodina zástupů to učiní. Hospodin je také horlivý. Bůh ve své horlivosti podle svého záměru pro svůj lid uskuteční své plány a své záměry a nikdo mu ho nepřekazí a nepřekazil. Bůh své záměry v mnohých věcech už naplnil. Dal syna chlapce, my jsme ho poznali v Pánu Ježíši Kristu, uvěřili jsme v něj, ale také samozřejmě ještě očekáváme právě ten jeho druhý příchod a s ním přijdou další a další věci. A tak my jsme v závěru dnešního přemýšlení. My si připomínáme narození Pána Ježíše Krista a poukázali jsme si na to, kým Pán Ježíš Kristus je a také, co očekáváme. Není to úžasné si uvědomit, kým sám Pán Ježíš Kristus se nám stal? Že je skutečně tím podivuhodným rádcem, že je tím mocným Bohem, že je tím věčným Otcem a také tím knížetem pokoje. V našem srdci by měla být vděčnost, radost, protože v Pánu Ježíši Kristu máme všechno. Možná, i kdybychom měli celý svět nebo cokoliv, ale nepoznali jsme Pána Ježíše Krista jako toho jediného, tak nemáme nic. Ale v Pánu Ježíši Kristu máme všechno, co potřebujeme. A chvála mu za to, že nám dal poznat. Chvála mu za to. Amen.